již po prvním roce je výsledkem trpělivosti, vzoru i citlivého přístupu rodičů uvolněné a plně spolupracující dítě, které se i nadále učí nejlépe napodobováním. Potápět se s usmívavým rodičem, který je pod vodou jako doma, je pro ně velkou radostí i výzvou. Nyní se musí postupně naučit potopení s upuštěním a obratem. Tato dovednost je velmi důležitá k nácviku sebezáchrany při náhodném pádu do vody. Dítě se musí naučit nejenom vydechovat do vody, ale také potopení hlavy se zatajeným dechem. Formou hry ho již nyní seznamujeme s jednotlivými plaveckými pohyby, aby si je postupně kódovalo do paměťových stop. Samostatný skok s potopením, úsměvem a vznášením se na hladině je důležitým projevem důvěry k rodičům i k vodě. Hlavním cílem plavání však nejsou výkony, ale především společně strávené chvíle s naším vytouženým dítětem.